Zdravím dámy a pánové a srdečně vás všechny vítám u pokračování mého let's play kariéry manažera za McLaren F1 tým v F1 manažeru 22. A vítám vás už nedaleko od konce první sezóny. Máme za sebou velkou cenu Singapuru, parádní noční dramatický závod, který měl snad vše, co bychom si mohli přát, a nakonec měl navíc i velice dobrý výsledek. Norris urval výhru, Giovinazzi po senzační jízdě dokonce čtvrtý, takže parádní práce od celého týmu a doufejme, že si to přeneseme i do následujícího závodu Velká cena Japonska. Za pouhé 4 dny nám startuje ten závodní víkend. Jsem zvědav, co nám přinese. A měli bychom mít hotové do té doby nové přední křídlo, ale pokud nedáme vyloženě hromadu peněz za za tu výrobu na poslední chvíli, tak do Japonska hotové nebude, nebo respektive ta výroba nebude dokončena. Takže uvidíme, jak nám to půjde. Já vás tady všechny vítám, zdravím, díky za pozornost během celé této série. Jsem rád, že si hru společně se mnou užíváte, ať už sledováním nebo samotným hraním, když hrajete vy sami své kariéry. Takže díky vám všem a budu moc rád, pokud byste video dali like, pokud se vám bude líbit. Děkuji každému, moc mi tím pomůžete, samozřejmě i komentáře, jen pište, co máte na srdci. No a my už pojďme na to, máme toho opravdu zase hodně před sebou. Takže začneme nejprve tradiční rekapitulací pořadí. Takže 38 bodů v minulém závodě a dotáhli jsme Mercedes na rozdíl 10 bodíků. Na špici je to také těsné mezi Red Bullem a Ferrari. No a mezi jezdci Norris 5., první Verstappen, druhý Sainz, třetí Perez, čtvrtý Leclerc. Zdálilo se to Perezovi a Leclercovi, oba nebodovali v Singapuru a rázem Verstappen se Sainzem unikli. No a Norris 5., Giovinazzi 12. stáhl Alonza, ztrácí teďka na něj 10 bodů. Okon se také hodně přiblížil tímto. Tolik co se pořadí týče, a teďka pojďme nezapomenout investovat bodíky našim jezdcům. Jeden má tedy Giovinazzi, brždění teďka bych chtěl dát oběma borcům a Giovinazziho overall se zvedl na 79. Myslím si, že to brždění je jeden z nejklíčovějších atributů, bych řekl. Dále Norris a i u něj se posuneme na pěkných 92. No a bude mít i Staněk, protože on neměl, myslím, dostatek bodů v rámci toho závodního víkendu, ale ještě ti jezdci získávají ty zkušenostní body i jakoby tím, jak plyne čas, a dohromady s tím tedy má i bodík Staněk a i jemu tam prdneme do třetice všeho dobrého jeden bodík do toho brždění, ať se nám zvedá. No a tady máme od Marie Zilpach info, že Giovinazzi mu bude brzy končit kontrakt. My jsme s ním podepsali kontrakt jenom na jednu sezónu, když jsem jim nahrazoval Ricarda, takže 3 měsíce do konce. Nebudeme s ním kontrakt prodlužovat zatím, ještě si to musím vše nechat projít hlavou. Já i vzhledem k tomu, jaký hejt schytává Giovinazzi od té doby, co jsem ho do týmu dal, pokaždé, když se mu cokoliv jenom trošku nepovede, tak netka schytáhají v komentech, tak i z toho důvodu přeju o to víc ještě a držím mu palce a mám velkou radost, když předvede nějaký dobrý výkon a dobrý výsledek. Ale nejsem stále rozhodnut, co s ním pro příští sezónu, takže uvidíme. No ale začínáme mít problém se součástkami. Já si myslím, že budeme muset pořídit nějaké nové, co se týče motoru a tak dále. Teď už v podstatě ty dva jsem vyždíval na maximum, které jsem používal na tréninky, a už budu muset i na tréninky, i na závody použít prostě ten poslední, co máme v obou vozech. Ale tohle je ještě lepší, protože když se potom podíváme na ERS, tak tam může to být, a tam už taky nemůžu ten jeden používat na tréninky a budu muset tento na tréninky i na závod, a to už je špatné. A co teprve na druhém voze Norise, tam už je to totální katastrofa, ERSko. A převodovka také bída, tentokrát zase u Giovinazziho je to hodně zlé a u Norrise to není o mnoho lepší, takže každá ta nová součástka je milion, což je dost, protože jich potřebujeme hodně na obou vozech, ale to by nebylo to nejhorší. Nejhorší je, že schytáme penalizace a budeme si to muset nějak rozhodit, protože asi schytat penalizace s oběma jezdci na jeden závod a prostě nemít potom šanci vůbec. Raději, když si to možná rozložíme, nejprve jeden jezdec penalizace a třeba nějaká riskantní strategie s ním,
a v dalším závodě se to prohodí. Takže jako určitě budeme potřebovat převodovku na voze 1 a ERS-ko, takže pojďme to tam fouknu, tady už nás to varuje o penalizaci, takže nová převodovka na voze číslo 1 a tím pádem na voze číslo 1 pojďme ještě pořídit jedno to ERS. Takže to by byl vůz číslo, ty vole, a zvládne vůbec ale Norris. Jo, Norris by to měl snad zvládnout. To ERS bude mít tenhle víkend natěsno, ale musí to přežít nějak. Dokončený design nového předního křídla. Pojďme se podívat, kolik by nás to stálo. 2 miliony. 2 miliony nás to bude stát, pokud bych nechal udělat 4. Půjdem do toho. Není cesty zpět. Tady vidíte to nové přední křídlo, je velice solidní, má leolince, ochloupíček, horší top speed, ale strašně minimálně. Ale jinak je v mnoha ohledech velice, velice dobrý. Takže výrazné zlepšení, pojďme ho nainstalovat na oba vozy. Konnichiwa from the Suzuka Circuit in Japan. This unique track is a favorite home for motorsports, and it welcomes us back this weekend. Get ready for exhilaration and speed with the Japanese Grand Prix. Tak vypadá to, že bychom měli mít počasí v pohodě. Oblačnost v pátek, polojasno sobota a slunečno v neděli. Vypadá to, že by se to mělo obejít bez deště tady v Japonsku. Další milion. Nakonec se nám to přehazuje, protože to vypadá, že Giovinazzi asi tenhle závod bude bez penalizace, ale budeme muset jet s penalizací u Norrise, protože to ERS prostě nevydrželo přes ty tréninky a už je v kritickém místě nebo ve špatném místě té životnosti a už by s tím byly problémy během závodu. Takže tu penalizaci nedostanete v momentě, kdy koupíte tu součástku. Vy tu penalizaci dostanete v momentě, kdy ji použijete. Takže Giovinazzi má je koupené, ale ještě jsem je nepoužil v tréninzích. Stále na voze nejsou, takže Giovinazzi by mohl tento závod jet bez penalizace a prohodí se to. A penalizaci by měl v tomhle závodě Norris a v příštím závodě zase Giovinazzi. U Giovinazziho to nakonec taky vypadá natěsno. U převodovky. V posledním tréninku ta převodovka mu klesla. A pokud použiju tu novou už, tak bude penalizace a nechceme, nebo nemůžeme mít penalizaci pro oba jezdce. Otázka, co bude větší zlo. Jako převodovka teoreticky by ještě mohla vydržet 39% kondice, ale zase u převodovky je pravděpodobnost nějakých větších nebo výraznějších nebo významnějších problémů, pokud nějak bude selhávat. To je prostě strašně těžké rozhodnutí. Já věřím, že to ERS-ko Norrisovi vydrží ještě. A že s tím nebudou nějaké zásadní problémy. Alespoň v tom musíme doufat, takže nemůžeme ty penalizace odkládat. Jeden jezdec je musí vybrat na tenhle závod. Takže Uděláme to asi takto, takže nová převodovka teda nainstalovaná na Giovinazziho voze. Má i nové ERS, tak teoreticky mu tam můžeme také fouknout. Stejně prostě raději mít tu penalizaci najednou, než několik závodů po sobě, takže mu to tam foukneme, ať už si to odbydeme. A měli bychom to mít OK. No a Norris ještě musí tedy s tím ERSkem vydržet a zbytek by měl být v pohodě. Uvidíme, aspoň si to otestujeme, ověříme. 38%. Bude to záhul, ale snad to půjde. Tak, Q1 hotová. 10. 11. místo. Nevím, kolik má kdo penalizací, nebo respektive kolik má kdo míst na startovním roštu. Nevím, jak je na tom Giovinazzi. Nechápu, proč to ty hry prostě nemůžou ukázat. Dělá to F1 od Codemasters. Dělá to F1 manažer, to je tak složité
aby když prostě máte mít penalizaci, aby vám to tam rovnou napsalo, OK, když použijete tuhle součástku, už je to přes pravidla, budete mít penalizaci, já nevím, 10 míst na startovním roštu, nebo 5 míst, nebo XY míst v součtu těch penalizací. Prostě ne, ani jedna z těch her to nemá a prostě, jako, typujte si. Aspoň ale teda Giovinazzi nebude sám, penalizaci má také Perez a Ocon. Tady vidíte odpadlíky, my pokračujeme dále. Je tady konec Q2. Norris stejně jako v první části kvalifikace jede jenom na jeden pokus, aby šetřil ten vůz co nejvíce. Giovinazzi jel první pokus na hodně sešrotovaných pneumatikách, takže oba by měli teď mít dobré časy. Norris svůj první tedy, ale rozjetý by ho mohl mít slušně. Norris je v cíli na 9. místě, to není dobré, to není vůbec dobré. To není vůbec dobré a Giovinazzi je v poslední šikaně. Bude to zlepšení. Ztráta potřebuje aspoň 2-3 desetiny získat na těch čerstvých pneumatikách a podaří se mu to. Toncek totožný čas jako jeho týmový kolega. 1.391 ztráta na Pereze a oba postupujeme do Q3. Tak, bylo to natěsno, ale fantazie. Těžko říct, kolik těch pozic má Giovinazzi dolů. Třeba se snaží zbytečně a bude stejně startovat z poslední pozice, ale třeba je to, já nevím, 10 pozic a když by byl 6., tak by startoval třeba 16. Jako pořád tam živím nějakou naději, ale uvidíme. Fajn je každopádně, že jsme oba v Q3, co není úplně fajn, že úplně na spodku té top 10. Tak, obdobná situace jako v Q2. Giovinazzi první pokus na světých pneumatikách, druhý na čerstvých, Norris na čerstvých, teďka jeho první a poslední pokus. Po tom posledním peči neustále tady vyskakuje to varování o palivu. Tak, jak to bude vypadat? Norris už byl v cíli a je 8. Giovinazzi je na příčce 10. Pouze stál trošku Alonza, takže 8., 10. místo. No. Ta baterie asi Norrisovi ubírá z výkonnosti. Asi, i když ještě jako má nějakou životnost, tak asi prostě nefunguje ideálně. No, ale nejsme samozřejmě jediní v téhle fázi sezóny, kdo se potýká s těma součástkama, s penalizacema, takže uvidíme. Gratulace Perezovi k pole position, Sainz už jede pomalu, takže tohle už nevypadá úplně na nějaké ostré kolo, ale přece jenom kdo ví. A myslím si, že to Perez zvládl. Tady to máme, Perez to zvládl, pole position, ale penalizaci, takže uvidíme, kde se propadne a uvidíme, kam se propadne Giovinazzi s Oconem, Norris tedy 8. příčka nakonec. Tak máme vše připraveno, dámy a pánové, a 7. a 18. místo nakonec na startu po přičtení těch penalizací a strategie následující. Hra tam nabízela většinu těch strategií s použitím červených a žlutých, ale s tím opotřebováním a s tou životností to vypadalo hodně špatně. Že by to určitě nešlo zvládnout. A rozhodl jsem se teda zvolit strategie s použitím bílé. Giovinazzi bude z začátku mezi těmi pomalejšími vozy, tak tam asi zbytečně úplně plýtvat tu měkčí sadu. I s tou bílou by tam mohl předjíždět, dostat se dopředu a potom tu žlutou využít v klíčovější fázi závodu. Norris ten naopak bude potřebovat pro první stint. A uvidí se samozřejmě co safety cary. Teoreticky i dvouzástavková s použitím červených by tady mohla být slušná, ale záleží na okolnostech. Necítím se na ní úplně. Takže pojďme začít takto, ale během závodu se můžeme rozhodnout jinak a změnit názor. Takže uvidíme, jak se vše vyvine. Každopádně vše je připraveno, snad jsem na nic nezapomněla. Můžeme odstartovat do závodu, vletět na to. Tak nevím, jestli se nám podaří zopakovat perfektní výkon a výsledek z předchozího závodu v Singapuru. Doufejme, že ano. Pršet by nám nemělo, nepršelo v tréninzích, nepršelo v kvalifikaci. Vypadá to, že asi nebude pršet ani v závodě, pokud nedojde k nějaké závratné změně v počasí.
Takže jde se na to. Jde se na to poslední přípravy. Ty vole, ten Mercedes má nějaké problémy s pneu, ne? Červená světla zhasla a závod byl odstartován. My vyrážíme kupředu. Giovinazzi tady z 18. pozice, ještě tam má i Pereze, který tam také se bude tlačit kupředu. Giovinazzi už získal nějakou pozici, Norris zůstává na 7. příčce. Kluci nám svíští přes ta úvodní SIčka, oba jezdci Ferrari vedle sebe. Nakonec to bude Leclerc, který bude mít pozici druhou. No a Norris tady nakukuje Gaslymu. A opět Ferrari v souboji. Tam to je mezi nimi ostré. Giovinazzi tady mezi Williamsy. Jak jsou na tom strategie ostatních? Tak tady to bude zajímavé. Tady bude konflikt strategií. My jsme na to šli úplně odlišně než ostatní. Bude to trošku problém pro naše jezdce v úvodu to přežít. Ale z dlouhodobého hlediska by to mohlo být pro nás dobré. Takže teďka tlačme na to. Tady Norris naznačuje útoky Gaslymu. Giovinazzi se dostal přes Latifiho, tohle Latifi je 19. Tady jsou naši borci a pozor, Perez, ten bude chtít na těch červených jít dopředu a podívejte se, jak to tam posílá. Krásně viděli jste ten rozdíl v rychlostech a v přilnavosti a Perez asi nemá smysl se s ním nějak zdržovat. Hledá se ho vytáhnout, držet se ho a jet společně s ním, ale Giovinazzi se nevzdává, i když je na odlišné strategii, tak se snaží držet Pereze. Ocon zatím poslední. Tady Norris, kterého sledujeme a bohužel potřeboval by se dostat přes Gaslyho, nicméně to asi nebude snadné, protože před ním už potom se tam začíná vytvářet díra. No, jako vyšplouchy mě. Jako fakt jsem nepočítal s tím, že úplně všichni do jednoho budou mít na startu tu červenou sadu. To bude zajímavé. Máme tady žluté vlajky. Toniku, jsi to ty? Nejsi to ty? Je to Verstappen, který se propadá, který tam je mimo trať. Po té, co probrzdil. Nevypadá to, že to bude něco vážného, ale... A, OK. Dobře, chtěl jsem se podívat na replay, ale jak si... Mi to ukázal Schumacher místo toho, takže Verstappen už s drobnou ztrátou. Tak Red Bulli teďka mají co dohánět. 15. Perez, 20. Verstappen, Perez sviští tím polem vzhůru. Giovinazzi tady se bude chtít dostat přes Albona, ale budeme si muset počkat na DRS s tou bílou sadou. I s rychlejším vozem to tady bude trošku komplikovanější. Norris tady díky Verstappenově chybě 6. A dere se nám kupředu, ale uvidíme, DRSko povoleno, je v Gaslyho DRSku, takže to je dobrá zpráva. A co Toncek, ten se tady snaží dostat, to už je trošku pozdě, mu dopřát tu baterii. Ocon se vytáhl z posledního místa už za Giovinazziho, za chvíli to budou mít Verstappena, musí mu zdrhnout. Že za chvilku už ho tam budou mít. Tady není moc kde předjíždět. A za chvilku bude muset už zvolnit, co se pneumatiky paliva týče. Přestože máme tu tvrdší variantu strategie a pneumatik, tak nevypadá to, že by tam byla příliš velká jako rezerva. A obecně tady ty pneumatiky hodně rychle jdou dolů oproti Singapuru třeba. Norris už na 90% s tou žlutou a máme tu žluté vlajky. A hlášeny našim jezdcům. Pojďme pozvolna. Těžko říct, kdo to byl. Byl to Latifi, tak to nás úplně nezajímá. No ale Giovinazzi tady má plné ruce práce s Oconem. Plné ruce práce s Oconem. Zkus teď deploy. I když jsem se to měl nechat spíše na cílovku, tady to asi na útok nebude. Mohl by to Toník zkusit? Ne,
Nevíde to tam, necháme mu to tam ještě na rovinku. Tam už bude mít DRS, Albon by ho mít nemusel. Takže pojď. Rychle se dostat před Albona a potom doufat, že Albon to ustojí. Před Okonem a Verstappenem, který už tam tedy je, ale vypadá to, že to bez DRS bude mít těžké. Tak, dobrá práce. A teďka Albon, bojuj, brzdi. Drž to tam. Aspoň pár zatáček a to může být pár desetin sekundy a důležitý čas. Takže Albon teďka. Klíčová postava, zatímco Norris už je těsně za Gaslym, Alonso těsně za ním a Gasly už potom ztrácí. Albon to stále drží a podívejte se, jak ztrácejí teď ti jezdci za ním. A Norris, Verstappen už to tam posílal, jsem chtěl říct, ale neposlal. Albon ho drží. Tady už to asi ale, podívejte se, jak si to pohlídal na středu a to nepůjde ani zleva, ani zprava. S Albon, tak Okon, nakonec přece jenom. A bude se chtít vytáhnout i Verstappen, ale Giovinazzi mu už to získalo, drobný náskok. Takže paráda. No a Norris tady zatím neúspěšně bojuje s Gaslym. Naopak teď asi přijde útok Alonza, který už bude definitivní. No, pojďme se trošičku posunout, čeká nás 53 kol. 4 už jsou za náma. Zatím tady 6. a 16. místo po penalizaci, které teď nás budou provázet do konce sezóny. Ještě si je musí odbít také Norris pro pravděpodobně příští závod už. Takže uvidíme, no, tlačíme na to palivo a už asi budeme muset přestat. Verstappen už samozřejmě je za Giovinazzim, to prostě. Verstappen a ještě na červených pneumatikách, to je jako... Ty vole, prší? A nebo mám... vidiny. Zatáhlo se mi, se zdá. 35% šance na déšť, ale pršet nám neprší. Norris stále drží nějakým zázrakem 6. místo, asi díky Gaslyho DRSku. Alespoň tedy. Takže pokračujeme zhruba takto. Pneumatiky jsou lehce pod očekávání, takže bude to záhul. Pokud budeme chtít na téhle strategii zůstat, tady to bude asi skutečně na tu dvouzástavkovou. Takže buď se risk vyplatí. Zvlášť s Giovinazzim to musíme zkusit, prostě něco odlišného od ostatních. A nebo nevyplatí. Norris tady statečně se snaží držet dál, tady už to asi Alonsovi vyjde. Krásně na té měkčí sadě ho to tam vytáhne, ale Norris se drží v balíku a to je hlavní. Mezitím Giovinazzi docvakl Strola a ještě má za sebou Verstappena. I Perez tady teďka 14. mezi těmi Aston Martiny, takže podívejte se na ta temná mračna. Ale nemělo by pršet, nemělo by opravdu pršet. Takže uvidíme. Teď je tady pěkná hromada jezdců. No, nejde nám tady úplně opozice. My teďka prostě se musíme držet svojí strategie, ale tady se budeme samozřejmě brzdit. Chtělo by to se dostat do nějakého čistého vzduchu. No a Alonso už je dokonce pátý, už je i před Gaslym. Norris se teď bude propadat pochopitelně. Jak jsou na tom oni s pneumatikama? 70% většina, 80% ten zbytek, co trošku pošetřil více. To je docela hardcore, že skoro všichni od 8. místa dále mají pneumatiky na červených, skoro stejné jako Norris na těch žlutých. Jo, tlačil jsem chviličku z úvodu, ale přeci jen. To je docela brutus, že dokážou soupeři tu červenou tak extrémně šetřit. Norris a jeho bitvy, které tady probíhají, ale bohužel tahá za kratší konec provazu, ztrácí další příčku. Tsunoda bude velice rychle s Bottasem před ním. Tohle je jedna z těch tratí, ne na každé trati to tak je, ale tohle je jedna z tratí, kde zdá se, ty červené jsou hodně cítit, hodně znát. A mám z toho velké obavy, z tohoto závodu. Mám z toho hodně velké obavy. A asi bude muset přehodnotit situaci a překopat strategii a je taky na dvě zastávky. Nebo oni budou přesouvat z červených na bílé. Jako člověk nikdy neví.
Tady máme Toníka, za ním Verstappen stále ještě. No ale nedaří se dostat přes ty Aston Martiny. Vettel navíc drží pořád Pereze za sebou, už ne. Sotva jsem to dořekl. Tak už je Perez před ním. Giovinazzi deploy na rovinku. Pomůže dostat se přes Trolla s DRSkem. Nemyslím si. Ale jestli se oni budou prát s Magnusenem nebo s kým to je. S Schumacherem. Tak by to mohlo klapnout. Neklapne to. Tady asi ne. A Norris v souboji s Tsunodou opět. To je řezničina tady. Bottas už se chystá, Tsunoda to opět tady nice už job. Asi nice podrží. Dříve nebo později to tam padne. Teďka mu tam ještě pomůže Gasly trošku. Ne, tak Norris pěkně teda. Zpětný útok. Na první pit stop je tady a byl to Stroll, který ve 13. kole má čerstvé červené pneumatiky, upřímně nevím, co měl předtím. Ale je to tady první vlaštovka, uvidíme, zdali uvidíme ostatní mířit do boxů. Pořád se tady ten střed drží velice pěkně. To vypadá, že ta top 6 by mohla jet na dva pitstopy a od 8. místa ti borci možná se snaží podržet ten stint a přezout na bílé. Takže kdo ví, 7. 15. místo. Verstappen stále nemůže Giovinazziho předjet a myslím, že zrovna když jsem to zase řekl, tak to tady přijde. Ne. Tam Verstappen bojuje i s Okonem. A je tu druhý pitstop a je to Hamilton, který přezouvá z červených na červené, takže červená, žlutá pravděpodobně pro tu topku. Hamilton se nám tady vynoří za námi až, za Giovinazzim, poměrně dost. Takže pokračujeme, teďka těch pitstopů bude přibývat. To můžeme trošičku zrychlit, jak se to vyvíjí s těma pneumatikama, nemůžeme moc tlačit. Je to tak akorát. S oběma jezdci myslím, aby nám ta jednozastávková vyšla, pokud se jí tedy budeme držet. Což věřím, že asi musíme v tuhle chvíli. Norris to má rozjeto slušně, když bude přezouvat na tu bílou, která je potom trošku bídnější. Ale pokud by ostatní jeli na dva pitstopy, tak kdo ví, mohlo by to v konečném důsledku tak nějak natěsno víc. 14. kolo z 53. Giovinazzi. Vettelovi stále pomáhá Schumacher zatracený. Pojďme mu dát ale deploy, teď je blízko, takže i s DRSkem by to mohlo vyjít, nebo aspoň na Schumachera, nevyjde to, bohužel, povedlo se to Vettelovi, Schumacher zůstává před námi, Verstappen ale zůstává za námi, to pomáhá Norrisovi, čím déle udržíme Verstappena vzadu, tím větší šance, že se nedostane před Norrise postupně, takže uvidíme. Tady Norris na 6. pozici, zatím žádné další pitstopy, ale myslím, že už brzy přijdou. A je to tady, ani jsem to nedořekl. V boxech je Sainz a Russell. A ti taktéž z červených na červené, udělá to i Mercedes, je to tak. Takže super agresivní úvodní polovina závodu a následně se bude přezouvat asi na žlutou. Norris už tedy čtvrtý v tuhle chvíli. A Giovinazzi má teďka za úkol držet všechny ty borce, co byli v boxech, teďka za sebou, nikoho nepouštět, pokud možno šetří čas. Do boxu zal také Verstappen na čerstvou sadu červených. No, tak vyvíjí se nám to zajímavě. Giovinazzi tedy 11. v tuhle chvíli a ještě daleko od jeho pitstopu samozřejmě může nám pomoci safety car. Stále k tomu může dojít. 35% šance na déšť. Co Norris? Ten je tady v pořádném chumlu jezdců. Budeme muset někdy během závodu pošetřit trošku paliva, pokud to máme zvládnout, ale máme na to dost času. Gasly v boxech také. A ten nazouvá žluté, takže ti jezdci ze středu pole skutečně jiná strategie než ta topka. Ale myslel jsem, že půjdou na bílé. Ale jestli vydrželi 17 kol na červených, tak by na těch žlutých mohli možná do cíle.
Jako i taková tam byla jedna z těch navržených strategií. Jednu zastávková červená žlutá nebo žlutá červená, ale tam ty křivky ukazovaly hodně teda jakoby pod ten limit. Takže tam jsem si říkal, tyva, to prostě není možné, když tam bude člověk dojíždět na rávku snad. Takže uvidíme. Giovinazzi na bodech, Norris třetí, ale ještě nás čekají pitstopy, stejně jako dost dalších jezdců. Pořád ještě jedně. Hodně jezdců v boxech nebylo. No a poslední várka pitstopu ze špice. Alonso, Perez a Magnussen. A Norris se tím pádem dostává do čela, za ním Tsunoda na jetých červených. S Bottasem oba fantasticky pracují s těma pneumatikama. Vydrželi v dobrém tempu. Někdo mimo trať? Není to nikdo z našich. Není to nikdo z našich. Je to Zhou Guanyu, který vyjel mimo trať a vrátil se tady před Giovinazzim. Možná bude mít probržděné ty pneumatiky, už také má dost zničené, teďka se to nik potřebuje dostat kupředu. Zatlačíme lehounce, zkus se přes něj dostat, co nejdříve to půjde. On stejně asi pojede do boxu, ale mohl by nás teďka brzdit. Za náma už Russell na čerstvých pneumatikách. Pojď. Zhou si drží ten vnitřek, ale tohle by mělo vyjít, i když pozor. Oh, teďka ho tam Giovinazzi málem vyvezl na trávu. To bylo natěsno, teďka ještě defensi, pojďme rád, že Giovinazzi teďka bude trošku v háji. Za námi bitva. Za námi bitva. Tak Zhou ztratilo by pozici a do boxu nemíří. A útočí Russell. Nestihne to, doufám v to, že to nestihne. Ne, pošle to tam na vnitřek. Bude to předjetí, nebude to předjetí, pojďme rád neutral. Brzdí, Giovinazzi brzdí. Norris první příčka. 19 kol za námi. A stále si upřímně nejsem jistý, jak se to všechno strategicky vyvrbí. Verstappen, nejrychlejší kolo. Už je 15. Upřímně si teď nejsem jistý, co udělat. Protože už jsme kolem našeho pit window. Norris má ale 46% pneumatik. Jak dlouho by to dokázal na těch žlutých udržet, abychom mohli přezout na červené? To je otázka. Riskneme to? Nebo ne? Giovinazzi 54%, ten má ještě čas do pitstopu, tomu to akorát vyjde na tu žlutou, tam asi nebudeme nic spekulovat. A tady už se ti rychlíci na těch červených derou kupředu, Sainz už to zvládl, Leclerc teďka bude předjíždět. Ale teď samozřejmě možnost přezout nyní a nazout bílé, anebo zkusit to podržet do nějakých 20%, vyšťavit ty pneumatiky a zkusit tam rubnout červené. Některým těch borcům to vydrželo, já nevím, 15 až 20 kol ty červené. Což znamená, nevím na kolik kol jdeme, na 53, 54 kol, teď to tu neuvidíme přes žluté vlajky. Zhou opět v problémech, 53 kol, takže bychom potřebovali... To je hodně dlouho. To je hodně dlouho, potřebovali bychom vydržet ještě tak 10 kol na těch žlutých. Abychom mohli použít ty červené potom. 10 kol... Pojďme dát standard. Uvidíme. Zhou penalizován, někoho asi sundal. Kromě toho, že se někde roztočil, tak asi někoho sundal společně s ním. Tady Tsunoda v boxech, Giovinazzi tady sedmý. Před ním Perez s nejrychlejším kolem. A Zhou si asi jede odpíkat tu penalizaci a jede ke svému poslednímu pitstopu. Teďka tam má Norris 10 sekund času před Russellem. A mohl by pár kol pošetřit. Byl by to jako velký rozdíl. Jedna bílé nebo jedna červené. Takže pojďme dát light a pokusme se. Navíc může přijít safety car.
Takže čím déle zůstaneme na trati, tím asi lépe. No a už tady nám to svítí nějak žlutě, to si nevybavuju, že bych někdy viděl snad. Nevím, jestli to je, protože se to blíží to pit window, anebo protože bychom se tam nemuseli do toho pit window dostat. Ideální pit stop je 28. kolo, to je 4 kola odsud, to přece musí ty bílé vydržet. Bezproblémově. Takže nevím, proč nám to tam ukazuje, každopádně Giovinazzi náskok před Alonzem. A kluci pokračují. A tady bohužel Giovinazziho chyba. Zradil se zpátky na trať, ale ztratil čas. A poškodil navíc asi pneumatiky. Tam byl pod tlakem rychlého Red Bullu. Ale nebylo to tak zásadní. Mohl dropadnout mnohem hůře. Stále pokračujeme v tom, co jsme si přece vzali tady asi. Když už jsme pár kol před tím ideálním momentem pro červené, tak už to prostě podržíme. Prostě takhle jsme to zvolili. Stále nám může pomoci výrazně safety car. A do zjezdu ještě stále taky pojede do boxu, takže bojujeme o sobě majestři stále o pěkné body. Tak dámy a pánové, jde se na to. Jde se na to. Norris míří ke svým mechanikům. Mohli bychom možná zvládnout double pit stop. Oba jezdci mají jednu čerstvou červenou připravenou. Díval jsem se do historie. Někteří jezdci na nich vydrželi 17-18 kol přibližně, ale někteří jezdci vydrželi na těch červených 23-24 kol. Jo? A my jsme nějakých 19-20 kol do cíle, takže mělo by to vyjít. I když jsme teď ztráceli samozřejmě trošku, tak pořád by to mělo být OK. No a co s tím Giovinazzim? Poslat ho teď nebo v příštím kole? Ještě to, kámo, vyžvíkej. Jedno kolo. Bude mít prostě ty červené, potom trošku mu déle vydrží. Klidně a tak, i když ne, ať to nepřehřeje, protože jsou dost jeté už. A tady už vyráží Norris z boxu. Snad nevědou nějak u sebe. Každopádně pojďme nastavit Giovinazzimu pit stop. Jenom musím najít čerstvé červené v tomto kole, zajít do boxu, safety car nám nepomůže. Ještě jsme mohli možná počkat, zkusit vydržet kolo vyloženě, jako už sázka na ten pit stop, a bohužel Norris je za Giovinazzim, tak to jsem nevymyslel moc dobře. Teď Norris na té červené sadě bude svištět. Jsou to 3 vteřiny, to snad do konce kola, když Giovinazzi trošku tlačí ještě, udrží, než se nějak budou zbytečně brzdit, protože i kdybych nastavil Giovinazzi, mu něho pustí, tak zase Giovinazzi ztratí několik sekund tímhle, takže musíme to stihnout. Norris má pit stopy za sebou, teď už prostě pojede až do cíle. Mělo by mu to vyjít a v boxech budou další jezdci. Leclerc z prvního místa míří do boxu. Dost jezdců tady před námi už, ale do boxu nepojede, ale zase tam budeme mít rychlejší tempo než oni. Takže uvidíme, Norris tady přezouvá na žluté, dle očekávání tedy Leclerc, nikoliv Norris. No a vidíte, že jenom za těch pár zatáček Norris stáhl zhruba vteřinu na Giovinazziho, takže na těch červených teď posvíští rychle. Nebude to nějaký agresiv režim zatím, myslím. Teď prostě vyloženě budeme jenom těžit i na standard z té přilnavosti té nejměkčí sady. Mračna nad obzorem stále dost temná. No a máme nastavený pit stop, Giovinazzi tedy míří ke svým mechanikům a propadne se pochopitelně. Tyhle Perez na prvním místě, někde snad z posledního místa, už vede závod. Má nejrychlejší kolo, tak to je hardcore. Ti to zvládli dobře, no a teď uvidíme. Giovinazzi startoval 18. Teďka bude mít červené pneumatiky. Vyjede kolem 14. 15. místa, možná, že to stihne ještě před Joeem. Rychlý pit stop 2,3, mechanici to zvládli dobře. Takže teď 14. místo, minimálně. Plus na červených teďka šance. No, tady to nevypadá dobře, ale tohle je odhad udělaný podle agresivní strategie. Na standard by to mělo to cíle vydržet, těch 18 kol, alespoň tomu věřím a budu v to doufat. Ty červené tady jdou dolů hodně rychle. No, Norris tedy na bodech a před ním nejbližší bojovník Hamilton. 5 sekund, budeme sledovat ten rozestup a budeme doufat, že ještě Gasly musí jet do boxu, podle mě. Možná Tsunoda s Bottasem.
Perez, i když ten vyjede samozřejmě určitě před Norrisem, má obrovský náskok určitě. Takže některé jezdce bychom mohli rubnout na trati tím, že prostě budou mít tvrdší sadu, hodně jetou, hodně starou. Jak vidíte, povedl se nám i postupně to palivo dát do pohody. Giovinazzi teďka nemá žádné problémy, Zhou je za ním a ujíždí mu a před ním také volno, takže teďka na čistém vzduchu může upalovat, zlepšovat své časy a dotahovat, co jen bude moci. Z prvního místa nám tady stavil Perez, tohle už je... Ty vole, cože? On měl žlutou v tom druhém stintu, OK, takže už samozřejmě má splněné to pravidlo o nutnosti změnit alespoň jednou na jinou směs během závodu, no tak Perez from zero to hero. Tak senzační výkon, snad z poslední pozice, bude bojovat o vítězství, protože teď má už pit stopy za sebou, má nejměkčí červené čerstvé pneumatiky a věřím, že vyhraje. Věřím, že vyhraje a bohužel Norris také mimo trať. Takže nedaří se. Tak po senzačním Singapuru, kdy naši jezdci to zvládli, OK. Dobrý. Uf, tohle byla jenom taková mini chyba, jestli se to tak dá nazvat, jenom trošičku to tam vzal ze široka. A nestratil moc času, ty vole, má za sebou ale Verstappena, který jede jako ďábel. 10. 14. místo. Giovinazzi stáhl 3 vteřiny na Magnusena. A 15 kol do cíle. Toho by mohl rubnout. Já pořád ale čekám, že přijdou nějaké pitstopy zatracené ještě. Doufám v to. Modlím se v to. A je to tady. Tohle by mohlo zajímat Norrise. V boxech Alonso Gasly, ale... Tady je Norris. Teď vyjíždí na tu rovinku. Bojuje tam s Verstappenem. Už je pozdě trošku. Zase má reakce. Verstappena neudržíme za sebou, to nemá smysl vůbec řešit. Alonso, Gasly, Magnussen, tedy v boxech. Takže to bude pozice pro Giovinazziho vůči Magnussenovi, kterého i tak teda stahoval. Norris tedy 9. řekněme, protože je sice 8. ale tady. Hleda, že by Verstappen jel ještě do boxu, ale vzhledem k tomu, že má taky čerstvé pneumatiky, tak do boxu už nepojede. Ještě možná Tsunoda a Bottas. Tam je ještě šance, že by mohli ti zamířit do boxu. Pneumatiky jsou na tom tak, že to bude natěsno. Opravdu natěsno. Verstappen už se dostal před Norris a teďka se jeho Norris musí držet. Zkusit se za ním vytáhnout. Pojďme trošku zatlačit chvíli. Ždímat to. Giovinazzi se tady posouvá na 13. místo. Před ním Ocon 10 vteřin plus minus. Ajajajajajaj. They crashed out. Let's have a look. Now just take a look at the McLaren. And that's an off and a big off. Ještě že jsme to neviděli. Co jsi to všechno rozflákal? Co jsi to prosím všechno rozflákal? Přední křídlo už nemáme. Poškozená podlaha, poškozené zavěšení. Výborně. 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 Tak. Dobře. Tak, body nebudou s Giovinazzim. A to se držel statečně. Já myslím, že by ty body vyšly nakonec, až se odbudou všechny ty pitstopy. A on jel rychle. Ale snažil se, bohužel, až tak moc, že to dopadlo špatně. No. Takže samozřejmě musíme zamířit do boxu. Bude se měnit křídlo, takže nemá smysl nepřezout rovnou na čerstvou sadu pneumatik, když už jsme u toho. No a opravit křídlo je tady asi povinnost, je to automaticky nastaveno, takže tolik. Já jsem tušil, že po báječném Singapuru přijde facka a že se to zase všechno posere. Ano, nekecej, že je křídlo poškozené, děkuji. Víme to, mírné poškození ostatních částí vozu, to už nějak doveze do cíle.
Tady Verstappen opět se dostává před Norrise, který ho stál zpátky a předjel ho. Teď už jsou zase ale prohození, tohle už bude asi definitivní. No a Perez bere zpět nejrychlejší kolo, 13 kol do cíle. Giovinazzi míří ke svým mechanikům. A jako taková nesmyslná chyba, jako tyhle tam v té zatáčce, aby tam probrzdil tak brutálně, aby až tam se střelil zeď. Nevím. Tyhle, co to křídlo, jako tomu nebudete měnit? Aha, ono se měnilo, akorát jsme to neviděli. Tak to je zajímavé, protože normálně, vím, že si pamatuju, že jsem viděl, že to normálně tam jde vidět, jak ti mechanici to křídlo mění, takže záleží asi z jakých kamer, že někdy je to jakoby zabagované. No a tohle bude už asi jenom udržovačka do cíle. Norris tady dohnal Bottase, který ještě teda v těch boxech nebyl, ale tím pádem to tempo jeho není moc dobré. Takže tady se nabízí šance pro Norrise získat 8. příčku. Alonso ten už je daleko. A potom ti další jezdci, pokud nepojedou do boxu, tak už asi to neklapne. Každou chvíli by to mělo přijít. Norris teď je rychlejší. Poměrně výrazněji než Bottas. A prask. Má ho tam, ještě tam bojují Mercedesy. Kdyby se ještě třeba sešrotovali ty Mercedesy, tak kdo ví, co se ještě může stát. A úspěšně dokončený tedy útok mistra Norrise. Dám mu diplo ještě teďka. Ale myslím, že Bottas už ani s DRSkem nebude mít na zpětný útok, ale možná se pletu, protože je dost blízko, blíže než jsem myslel. Tady asi ani diploj nepomůže. Musí to Norris udržet, nesmí se dále prát. Dobrý, udržel to přes tu rovinku první, teď už mu ujede úplně v pohodě. 3 vteřiny Verstappen před ním. Nedohnatelný. Tsunoda byl podle mě v boxech. Ne, nebyl. 58, takže by měl nějaký průšvih? Ne, ho prostě jednoduše předali ty dva Mercedesy, protože já si vybavuju, že jsem ho viděl tady nahoře, tak jsem říkal, že by vyjel mimo trať, nebo byl v boxech. V boxech nebyl, mimo trať podle mě taky nevyjel, pouze ho předali ty dva bojující Mercedesy, které bohužel, jak my jsme je rubli v Singapuru, tak teďka oni rubnou nás a mají rozjeto na hromadu bodů. Perez už je druhý, já myslím, že bude první a právě jsme se přepli v pravý okamžik. Jednoznačně jezdec dne, pokud to udrží z posledního místa na první místo, to je výkon, který se nestává v každém závodě, takže ještě nepředbíhejme, ale myslím, že to má v kapse. No a tady už si Norris udělal náskok. Giovinazzi je tady osamocen, 10 před ním Schumacher, 8 vteřin za ním Albon, takže tady už o nic nejde, asi teoreticky mu můžeme nastavit. Někde se to tu dá udělat, někdy nevím kde, tady ne, tady možná ne, tady. Tady, ať se vyhýbá obrubníkům, ať jezdí v čistém vzduchu. Což myslím snad by mělo šetřit nějaké součástky, které máme na voze, ať se neopotřebují. I když zrovna u Giovinazziho máme penalizace pro ty nové součástky, takže asi teoreticky to ani není třeba. Ale motor vlastně máme ještě starší, takže klidně. Tady už nejde vůbec o výsledek, tady už nejde o nic. Tsunoda je pomalý, už ho brzy rubne Verstappen, mohl by i Norris. 36. kolo. Norris půjde do akce. Baterie, DRS a měl by si na něm slupnout. Je to tak. 7. místo pro Norrise. Co ty pneumatiky? Ne, potom už tam jsou všichni, kteří jsou s pneumatikama v pohodě. Navíc 7 kol do cíle, takže tohle je asi konečná pro Norrise. Podíváme se na poslední kolo. Norris 33, všichni před ním výrazně rychlejší časy, tak to je masakr tady. Tady v Japonsku
kromě těchto týmů nikdo nestíhá. Na některých jiných tratích jsou ty časy třeba vyrovnanější, záleží co vám jak sedí, která trať, ale tady je to úplně mega rozdíl. 3 vteřiny rozdílu mezi první šestkou a celým zbytkem, to je hardcore. A pozor, pozor! Tady máme nějakou havárii v předposledním kole a to vypadá, že to snad... McLaren, tady Hamilton za okolo s 5 jedoucím vozem. Ty vole! Tak to vypadalo, jak kdyby v tom špinavém vzduchu zatím Williams... A bohužel se tam roztekal o něj i Norris. Nesmysl stupidní. Místo, aby se mu vyhl, tak prostě vjede přímo do něj. A rozseká se a ještě se on zastaví a nepředjede ho potom. Máme tu ještě virtuální safety car na závěr. To vypadalo, jak kdyby Hamilton v tom špinavém vzduchu v té zatáčce za tím Williamsem jakoby úplně ztratil přítlak a vyvezlo ho to mimo trať a pak jak se snažil škubnout a vrátit se zpátky, tak to s ním škublo a rozsekal se tam. No samozřejmě do boxu nejedeme. A tohle už se asi dojebne pod virtuálním safety carem. Hamilton je bez křídla, tak jestli mě bez křídla ty vole předjede, tak to rozkopu asi. Protože nemá přední křídlo. Tak Albon nebo Latifi. Tam částečně zavinili kolizi. Jsme v posledním kole, Perez už se teďka nebude předjíždět. Takže i kdyby Hamilton s urvaným křídlem chtěl, tak by to mělo být časté místo nakonec pro našeho borce, takže taková cena útěchy. No, tak to byla zajímavá situace na závěr, už jsem si říkal, že už se nic do konce závodu nestane. A Perez je teď teprve v posledním kole, to znamená, že Norris se čeká ještě jedno kolo, tak možná, že ještě v tom posledním kole virtuální safety car skončí. Hamilton už to pochopitelně chce dojet, ale... Virtuální safety car bude končit, takže... No jako na to, že jede bez křídla, tak jede dobře teda. A máme tu konec tady virtuálního safety caru, tak doufejme, že... Ty vole! To je nesmysl! Dívejte se! To je stupidní kravina! Hamilton bez předního křídla... jede... snad rychleji než Norris, nebo jel v prvním sektoru. Jako když tam nějaká chybí nějaké křídelko nebo něco, tak jsme viděli i v realitě, že jako dá se s tím jet i docela rychle, ale jako s kompletně urvaným celým předním křídlem, to jako je fakt hovadina, aby ten jezdec jel takhle rychle, tyvo, to auto by bylo hodně těžko ovladatelné a myslím, že by ztrácel mnohem více. No a Perez, gratulace k takovémuto výsledku z posledního místa na první, klobouk dolů, Čeko. Tak to je paráda, tomu i přeju, i když je to náš soupeř. No a pro nás tedy 6. a 18. místo, pokud se ještě nerozsekáme, taky my třeba. Takže Leclerc, Sainz ještě na bedně, potom Verstappen, který taky po problémech se probíl z posledních pozic nahoru, takže Red Bulli nakonec Brutus. Ferrari a Red Bulli tady ukázali v Japonsku mega, mega sílu. Na některých tratích člověk s nimi jakž tak se třeba mohl k ním přiblížit. Tady to bylo bez šance. Neobešlo se to bez chyb u ani jednoho z našich jezdců, u Giovinaccio to bylo fatálnější. No velké zklamání z tohoto závodu. Nemám vůbec dobrý pocit, jsem naštvaný. Po tak senzačním závodě, jaký byl Singapur, nejenom že super výsledek, ale i super závod, dramatické, super momenty, tak tady to byl docela bídný závod, který jsem si tady já osobně moc neužil a navíc ještě zklamání z výsledku s oběma jezdci. No, bude to ještě zajímavý závěr sezóny. Aspoň tady nějaké body, 8 bodů od Norrise, nakonec. OK, Tsunoda také jednozastávková a body mu to přineslo. Bottas těsně mimo body, Perez tedy navíc i nejrychlejší kolo, takže klobouk dolů, totální masakr od něj. Jezdec nejednoznačně zaslouženě, no a podívejte se, kolik jezdců tady dostalo kolo. Bohužel, no a my se pojďme podívat, jak to vypadá v šampionátu. Verstappen drží vedení, Perez třetí a docvakl se za tu vedoucí dvojičku. Leclerc čtvrtý, Norris pátý.
před ním díra, za ním docela díra. Takže věřím, že tu pátou příčku by mohl udržet. Giovinazzi bohužel začal stahovat Alonza s Okonem. Tady byla šance i přes tu penalizaci možná se na nějaký ten bodík dostat, nakonec to nevyšlo. Takže aspoň že tak, protože samozřejmě, když už mělo dojít k takové kolizi, tak v závodě, kdy jsme startovali z předposledního nebo prostě ze spodu, tak aspoň, že se to stalo tady a doufejme, že do konce sezóny už potom ne. No a tady vidíte zbytek, tady také vidíte pohár konstruktérů, kde se nám nic nemění, ale bohužel nám Mercedes utíká, pořád jsou ale jenom těsně před náma, to je ještě dohnatelné. Čtvrté místo už máme ale jisté, si myslím, takže cíl vedení pro sezónu máme, myslím, splněn, teď můžeme jenom překvapit. Tady ještě souhrn vývojových bodíků. Dobrý. Docela to jde. Finance. 3700 na naše konto. A tohle je důležitý upgrade, který máme dokončený. Ten závodní simulátor se nám zlepšil. Což, jestli si pamatuju dobře, je větší počet získaných zkušenostních bodů pro jezdce mimo závody. Takže se nám budou trošičku rychleji zlepšovat. Důležitý upgrade. Tady nám svítí varování, že Giovinazzi mu bude končit kontrakt po téhle sezóně. Takže uvidíme. No, čeká nás už jenom za týden velká cena Spojených států amerických. A tady jsem dal ještě dodělat nějaká nová přední křídla, ať máme navíc. A budeme muset asi zapracovat na nových součástkách, co poškodil Giovinazzi. Pokud to odnesli, takže to bude nutné. No a uvidíme. Dámy a pánové, pro dnešek je to vše. Já vám děkuji za pozornost, za like, pokud se vám video líbilo. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a příště zase na viděnou. Naslyšenou.